Maev se probudila. Byla stejně rozbolavělá jako každý den od chvíle, kdy se ocitla na tomto místě. Byla někde hluboko pod zemí. Nedaleko slyšela kapání vody. Vzduchem se linul odér démonické síry a pach nemytých zlomených. Vstala a znovu podrobila zkoušce mříže od své klece. Od předchozího dne nějak nezeslábly. Vytvořili je tak, aby v sobě udrželi stvůry s mocí pána pekel. A pak je ještě posílili dalšími vrstvami run a kouzel. Prohlédla si runy kolem sebe. Byla mezi nimi i vyživovací a uzdravovací kouzla. Tím pádem nemohla ani sama sebe vyhladovět. A ať už by se zranila jakkoliv, všechno se zahojí, sotva si ublíží. Tento typ kouzla dobře znala. Bylo podobné těm, jimiž věznili Illidana. Došlo jí to, když se pokusila prorazit si cestu ven holýma rukama. Údery zasazovala v netrpělivé zuřivosti. Ta bolest ji poháněla k dalším výpadům. A její kosti se pak zhojily a napravily stejně rychle, jako si potrhala vlastní svalstvo. Chovala podezření, že by jí to kouzlo i oživilo, kdyby našla nějaký způsob, jak se zabít. Přivázali k tomuto místu jejího ducha. Neměla se jak osvobodit, pokud si to její věznitelé nebudou sami přát. Zprvu očekávala, že se každou chvíli objeví zrádce a začne ji mučit, ale neudělal to. Byl příliš zaneprázdněný, než aby se mohl pomstit. A nebo si spíš jen dával na čas, aby její hrůza narůstala v očekávání jeho příchodu. Určitě byl schopen i takové krutosti. Odrobná příkoří díky svým strážcům rovněž neměla nouzi. Plivali na ni, šťouchali ji ostrými klacky a dali jí jídlo pomočené zlomenými z kmene a štonků. Démoni se jí posmívali slovy, která se jí zarývala pod kůži jako nože. Pozoruhodně arrogantní pán Děsu jménem Vagat ji podivuhodně podrobně vysvětlil, jak se jí chystá mučit, až k tomu dostane rozkaz. Snášela všechno to ponižování s klidem. Nechtěla svým trýznitelům poskytnout žádné zadosti učinění. Dosud to vypadalo, že jim sám Illidan zakázal je jakkoliv významně soužit. Zrádce na ní chtěl zjevně nejdřív vykonat svou pomstu osobně. Týrali ji i dalšími způsoby. O horkých dnech ji nechávali bez vody. V jiné nedostala žádné jídlo a žaludek jí vrčel jako vzteklý šavlozubý panter. Kouzla ji držela při životě, nedovolovala jí zemřít, ale nezbavila jí žízně ani hladu. A ještě horší útrapy si způsobovala sama. Přivedla ty, kteří jí věřili, do záhuby. Ve snaze pomstit se Illidanovi způsobila smrt Anindry, Saria a všech ostatních, kteří vložili víru v její vedení. Namlouvala si, že to udělali dobrovolně, ale nepomohlo to. Když marně čekala na spánek, viděla jejich tváře, jak na ně vrhají pohledy plné výčitek. Ve svých snech se znovu a znovu viděla umírat. Proklela všechny, kteří ji odmítli pomoci. Naru, Aldor i Arechrona Stellaru. Kdyby ji poslouchali, nic z toho všeho by se nestalo a zrádce by byl, kde si zaslouží. Uvězněný nebo v hrobě. Žádnou útěchu jí to neposkytlo. Věděla, čí vůle poháněla křížovou výpravu proti zrádci. Věděla, komu ostatní věřili. Zklamala je. Mohla se pokoušet obvinit, koho chtěla, ale nakonec to byla ona sama, kdo musel převzít odpovědnost za své selhání. Možná právě to byla nejhorší rána ze všech. Selhala. Illidan byl nejen volný, ale také silnější než kdy dřív.
To ji soužilo víc než jedy, hlad i mučení. Illidan zůstal na svobodě a ona s tím nemohla nic dělat. Byla odsouzená bezmocně trčet v této kleci, dokud se nerozhodne vzít jí život. Dostala jasně na srozuměnou, že její život a smrt závisí pouze na jeho rozmaru. Teď ji přehlížel. Dával ji tak najevo, jak bezvýznamná je pro jeho plány. Byly chvíle, kdy doufala, že část její družiny unikla a přijde ji osvobodit. Jindy si zas na takovou představou zoufala. I kdyby několik z nich Illidanův útok ze zálohy přežilo, proč by se vraceli pro vůdce, který vedl jejich druhy na smrt? Naplnila jejich hlavy příběhy o vítězství a slávě a odměnou jim byla porážka. Věděla však, že nikdo nepřijde. Všechny její jednotky byly mrtvé. Viděla je umírat. Znovu proklela Akamu. Tomu skeptickému vůdci kmene Ashtonků důvěřovala. Přesvědčil ji, že nenávidí Illidana stejně jako ona a že má stejně jako ona víc než dost důvodů dychtit po zrádcově pádu. Jak se teď musí bavit tím, že se mu chytila na lep a uvěřila jeho lžím. Proklala vzpomínku na každé jejich setkání. Kdy přesně ji vlastně zradil a proč si toho nevšimla? Plánoval to už od jejich prvního setkání v Oreborském úkrytu? Smáli se už tenkrát spolu s Illidanem, jak se nechává vést vstříc své zkáze? Odmítala uvěřit, že by se dala tak snadno obalamutit. Akama musel něco z toho, co říkal, myslet vážně. Jeho odpor k tomu, co zrádce provedl s chrámem Karabor, byl skutečný až. Jak nad tím teď přemýšlela? Konečně si uvědomila, kdy k tomu došlo. Při jejich posledním setkání v Oreborském úkrytu se zdál ještě starší, slabší a apatičtější. Možná ho konečně odhalili, zajali a mučili. Možná na něj Illidan použil nějaké mocné a svazující kouzlo. Nebo mu možná Illidan prostě udělal lepší nabídku. Slíbil mu něco, čemu jeho prodejná duše nemohla odolat. Zrádce dokázal být přesvědčivý a uměl skrývat svou zlobu za medovými slůvky. Co mohl zlomeným nabídnout? Ne. Pokud se opravdu příšerně nepletla, Akama byl událostmi při otevírání brány stejně překvapený jako ona. Vyslovil se proti rituálnímu ničení duší zlomených, i když tím riskoval vlastní život. Věci nebyly tak jednoduché, jak si při své hluboké trudomyslnosti obávala. Chvíli jí trvalo, než si uvědomila, že její strážci stichli. Vzhlédla a pochopila proč. Belhal se k ní Akama a vypadal starší a unavenější než kdy jindy. Zrádný nevěrný pse! Vyprskla, jakmile byl zlomený na doslech. Nepřísahal jsem ti věrnost, Maev Shadowsong, řekl unaveným hlasem. Ani ty mě. Strážci pozorně poslouchali. Když se Akama přiblížil ke kleci, pokynul jim, aby ustoupili. Učinili tak. Jeho přítomnost je zjevně děsila. Takže se ti podařilo vloudit se zpátky do zrádcovy přízně? Jsem naživu. To je víc, než by mohla říct spousta tvých lidí. Akama sebou trhl a opáčil. To i tvých. Maev se vynasnažila nedat na tváři najevo ani špetku svojí viny. Zemřeli za to, aby se postavili. Za mne a Illidana dali před soud. Za stejnou věc, za kterou padnu i já sama. Akama ukázal na klec. Jeho magie způsobila, že se ochrany a kouzla ve vzduchu třpitivě zviditelnily. A podívej se kam.
tě všechna. Tvá vášeň a nenávist a hněv přivedly. Užíváš si ten výhled? Aspoň jsem nestála opodál a nedívala se na vraždění svých vlastních lidí. Akama chvíli zvažoval její slova a pak řekl. Ale zavraždění skončili tak, jako tak. Kvůli tomu, kam si je vedla. Teď byla řada na Majev, aby sebou škubla. Tak dokonale své pohyby ovládat nedovedla. O to už se vězení postaralo. Položili životy za to, v co věřili. Nastane někdy chvíle, kdyby někdo mohl říct totéž i tobě. Postavili mě před těžkou volbu. Budu s tím muset žít. Ty bys ze všech lidí měla nejlépe vědět, jaké to je. Rozhodl ses zachránit si vlastní život a rozdat životy těch, kteří ti důvěřovali. Majev nedokázala udržet v hlase hořkost. Nemáš ponětí, co mi udělali. Illidan mi vyrval část duše z těla a spoutal je magií. Pokud se rozhodne, může ji vypustit a nechat ji, ať mě pohltí. Majev přemýšlela, jestli je to pravda. Kdyby tomu tak bylo, mnohé by to vysvětlovalo. Možná to byla jen další lež. Nepotřebuji slyšet tvé sebelítostivé řeči. A Kama nadlouho zmlkl. Když promluvil jeho hlas, byl jemný. V sásce nebyl jen můj život. Ohrozil tím život všech mých lidí. Zrádce je stejně nemilosrdný jako mocný. Takže se rozhodl zahodit naši šanci ho svrhnout. Žádnou šanci jsme neměli. Ne tenkrát. Takže ty věříš, že máš teď lepší vyhlídky? Akama se zarazil. Otevřel ústa. Zdálo se, že má něco na jazyku, pak si ovšem olízl rty a skoro nepostřehnutelně zavrtěl hlavou. Nedokážeš ani pojmout, jak mocným se Illidan stál. Viděl jsem ho spřádat kouzla, která bych nečekal od nikoho jiného než od Boha. Otevřel portál přes celou říši kosmu. Majev měla pocit, že v Akamově hlase zaznamenala jakýsi podtón. Bál se, že ho někdo zaslechne. Sledoval je někdo? Musela předpokládat, že ano. Bylo možné, aby zlomený i nadále pletichařil proti zrádci a aby očekával, že Majev v těchto plánech sehraje nějakou roli? A proč si myslíš, že to udělal? Vrátil se s tím, že povraždil armádu démonů, možná zničil celý svět plný těch monster. Aspoň to tvrdil, když se vrátil spoza portálu. A ty mu věříš? Věřím, že Illidan opravdu nenávidí na Trezimy a že nenávidí celou plamenou legii. Slyšela v jeho hlase pochyby? Byl Akama pouze herec, který namluvil scénář, aby na něj nepadlo podezření? Proč jsi tady? Přišel ses popást na mém neštěstí? Jsem tady, abych se ujistil, že se máš dobře. Lord Illidan si tím chce být jistý. Má s tebou plány. Majev vyschlo v ústech a srdce se jí rozbušilo v hrudi. Dokázala si jasně představit, jaké plány s ní zrádce má. Z nějakého důvodu ji udržoval naživu i při dobrém zdraví. A rozhodně nešlo o žádný příjemný důvod. Illidan měl v úmyslu přimět ji, aby zaplatila za jeho dlouhé věznění. Donutila se tu myšlenku zahnat. Bude čelit jakémukoliv mučení,
na které dojde. Neposkytne svým věznitelům uspokojení z toho, že by viděli její strach. A taky tě zkouší, řekla. Tentokrát dovolila svému hlasu, aby se do něj vloudil výsměch. Nedůvěřuje ti. Pochybuji, že vůbec někomu věří, podotkl Akama. Copak ty by se na jeho místě někomu důvěřovala? Já bych nikdy nebyla jako on. Jsi mu podobná víc, než si vůbec uvědomuješ. Jste stejně bezohlední a stejně posedlí. Bez váhání si obětovala své přátele, když to vyhovovalo tvému záměru. Obětovala si životy všech svých následovníků. Majev ho chtěla udeřit, ale mříže ji zadrželi. Zadívala se na jeho vrázčitou tvář a řekla. Tvoje odsudky mě nezajímají, Akamo. Naučila jsem se nevěřit ničemu, co říkáš. Klidně si to mysli, jestli chceš. Ale když nahlédneš do svého srdce, uvidíš, že říkám pravdu. Uchopila mříže, jako by je mohla zkroutit. A dostat se tak k němu. Akama se zasmál. Pořád máš dost sil. To je dobře. V nadcházejících dnech je budeš potřebovat. Nebojím se tvých hrozeb, starče. Myslíš, že to byla hrozba? Přemýšlej, Maiev Shadowsong. Lord Illidan není jediný, kdo s tebou má plány. Co tím myslíš? I já mám plány. V Akamově hlase opět zazněl jakýsi nejasný podtón. Byla to skrytá hrozba, nebo tím chtěl dát najevo něco jiného a jen to pod rouškou hrozby skrýt? Nechci se podílet na žádném z tvých plánů, křiváku. Odsekla Maiev a doufala, že ho tím vyprovokuje. Možná nakonec ani nebudeš mít na výběr. Akama se otočil a odkulhal pryč. Maiev sama sobě navzdory litovala, že ho vidí odcházet. Od probuzení v zajetí to bylo nejblíž, co měla k pořádnému rozhovoru. A Akamu přinejmenším znala. Přemýšlela, jestli je ten rozhovor měl přivést právě k těmto myšlenkám. Jestli šlo o součást nějakého důmyslného plánu, který mi chce zrádce udolat. A pokud ano, nemohla s tím teď nic dělat. Musela to vydržet, být trpělivá a sbírat síly. Konec konců čas teď byl všechno, co měla. Přísahala, že najde způsob, jak přimět zrádce zaplatit za všechna úmrtí, která způsobil. A s ním i Akamu. Až nadejde ten správný okamžik. Začala vymýšlet složení kouzla, které jí pomůže Illidana lapit. Vyzkouší ho, pokud někdy získá svobodu.